Víťo, gratulace, ty jsi takovým znovu obnoveným a obrozeným střelcem, dlouho se ti střelecké dařilo. Dlouho se nemohlo vůbec trefit ani jednou v posledních dvou zápasech 3 góly. Kde hledat tu proměnu v kanonýra? Těžko říct, no asi v tom, že předtím jsem nehrál tak dobře, nedostával jsem se do těch střeleckých pozicí a když už jsem se do nich dostal, tak mi to tam prostě nespadlo, takže ono to tak OK funguje, že někdy to jde, někdy to nejde, takže těch prvních, já nevím, 10 nebo 11 zápasů tu tahli jiní kluci a teď to tam spadlo minulý zápas většině konečně i my a dneska dvakrát, takže u nás to platí, každý chvilku tahá pilku, když to nejde jednomu, táhne to druhý a tak to má být ve správném týmu. Dá se to tedy přeložit i tak, že se cítíš na ledě v poslední době čím dál tím líp a projevuje se to i právě v těch gólech? Určitě se cítíme líp. Trošku nám z začátku vazla kombinace v naší léně a teď se to postupem času zlepšuje. Ono to automaticky musí přijít, protože špatní hokejisti nejsme, jsme inteligentní hráči, jenom si potřebujeme vyhovět a teď se to trošku zúročuje, ta práce na tréninku, na tom se snažíme pracovat a teď nese to ovoce, aspoň trochu. No. Takže když to trošku odlehčíme, tak se nedá říct, že by tě střelecky probudilo nedávné narození potomka. No, to já jsem si strašně přál hnedka ten první zápas potom narození syna, ale já jsem tam hnedka asi v první straně velkou šanci, nedal se mi a potom už se mi nedařilo, tak jsem rád, že aspoň teďka, že jsem to mohl do Ostravy na dálku aspoň věnovat takhle. No. Co říct k těm tvým dvěma důležitým úvodním brankám, které vlastně AZ-u vyhrály celou tu úvodní třetinu? Ona každá byla svým způsobem jiná, žádná nepadla za stavu 5-5 hráčům na ledě, jedna byla v přesilovce, druhá byla v oslabení. No, ta první Jirka Krysl tam krásně střílel, trefil hráče, ten puk se zvedl asi na 10 metrů do výšky a nikdo o něm nevěděl, jenom viděl jsem ho, jak padá dolů, nikdo k němu nešel, tak jsem si to zkusil, v letě chodíme hrát tenis s Robertem Najdekem, takže jsem to zkusil tenisově po forehandu a trefil jsem to přesně tím halvolejem a spadlo to do brány štěstí, prostě štěstí, ale buďme rádi za něj. No a ten druhý gol to krásně potok zatáh, objel bránku, vystřelil a odrazilo se to ke mně do prázdné brány, takže už to nebylo až tak těžké. Trenér Daniček o tomhle zápasu z těch vašich aktuálně 10 výher v řadě mluvil jako o nejtěžším, ztotožňuješ se s tím, anebo máš jiný názor? Určitě jo, no to je, my jsme se ten zápas strašně těšili, protože ty zápasy s Karvinou jsou u nás tady vždycky super a my se na to těšíme, protože přijde hodně lidí, ta atmosféra, jak jsme mohli vidět, dneska je mrazivá a prostě do toho jdeme a chceme to vyhrát, protože kdybychom ten zápas nevyhrali, tak by nás to mrzelo o hodně víc než nějaký kterýkoliv jiný zápas, takže se snažíme tady na ten zápas připravit stejně samozřejmě jako na jakýkoliv jiný, ale v hlavách to pořád máte, že to je derby a že přijde hodně lidí a my ty lidi nechceme zklamat, takže se snažíme hrát naplno a trenér má pravdu, ten zápas byl těžký, byl náročný, Karvina hrála dobře dopředu a my jsme dali víc gólů, o jeden gól, takže ti diváci nám tady v tom pomohli, hnali nás a to vždycky pomůže. Dá se říct, že jste tu třetí třetinu bránili vyloženě zuby nechty, protože Karvina, teď to střílím od pasu, měla zhruba 3 přesilovky v řadě, vás tam motali úplně neuvěřitelným způsobem, potom ještě vlastně celou poslední minutu, celých 60 vteřin hráli v 6-4. Tak ty přesilovky vždycky tady těm týmům, které jsou útočné, pomůžou. Karvina je útočný tým, mají tam ty hráče a my tím, že jsme ty fauly dělali, tak jsme jim ty příležitosti dali, ale odranili jsme to, i když jsme si nechali zazdat minutu a půl do konce gól, ale ta poslední minuta a půl snad jsme to zvládli, měli jsme tam i trochu štěstí, že to prostě netrefili a to zase to k tomu dobrému týmu patří, že to štěstí musí mít a my ho zatím máme a jsme za to rádi. Takže zápas se podle tebe lámal kde? No určitě se zlomil těma prvníma dvěma góly, trošku jsme je nahlodali, oni asi nechtěli dostat tak brzo góly, ty byly důležité určitě. Potom byl zlomový gól na 4-2, ten byl, nevím teďka přesně jak dlouho, dokonce padl asi 7 minut, tak ten byl takový pro nás uklidňující a nalil nám zase takovou novou krev do žil, je to zase srazilo dolů, vždycky to tak funguje, to taková psychologie, takže to nám pomohlo hodně i ten čtvrtý gól. Stejná otázka jako na předchozí lidi tady před kamerou. Máš pocit, že se Karviná bude ještě zlepšovat? Těžko říct, určitě. Oni mají strašně kvalitní mančat, je tam strašně hodně dobrých hráčů. Myslím si, že by měli. Jako, nevím teďka, kteří jsou přesně, nevím, kolik mají bodů, ale tu kvalitu na to mají, takže když budou pracovat, tak si myslím, že by určitě nahoru mohli jít. Dobře, díky moc. Nic zač.